Třetí část dokumentu z lesní dráhy Vyšehu de Sus začínáme za raního rozbřesku v místním depu, kde se lokomotivy a jejich čety připravují na další pracovní den. My se s námi již známou Orensteinkou 764-211 vydáme s nákladním dělnickým vlakem po hlavní trati podél řeky Wasser do 36,6 km vzdáleného Makerlau strávit další běžný pracovní den na této lesní dráze. Thank you.
Výhybnu Paltin, kde Orensteinka pomocí injektoru dozbrojuje vodu, byste v této podobě již jen těžko hledali. V současné době zde končí takzvané turistické vlaky a z téhož důvodu zde vzniklo i rázovité zázemí pro cestující publikum. Krátké zastavení ve stanici Bardaj. První ze tří tunelů na trati. A následují další dva před stanicí Botíza, které vzájemně od sebe dělí most přes řeku.
stanice ve dříve významné osadě Fejna. Thank you.
Zbytek jedné z přehrad sloužící v minulosti k zadržení vody nutné pro splavnění řeky v době, kdy ještě neexistovala železnice a k dopravě dřeva se používaly vory. Jeden z pracovních vlaků vedený takzvaným malým faurem. Prázdné opleny byly předány lesákům k nakládce, ložené jsou na vlaku a nezbývá, než je bezpečně dopravit do Vyšehrade SUS k dalšímu zpracování či expedici dalším zákazníkům. Můžeme prozradit, že tentokrát vše proběhlo bez komplikací a mimořádných událostí. Я тебя люблю. Ну, как 3 модуля, что ли. А у меня, блядь. Блядь, не поеду.